dobře žít a jíst s hit. Pokus se především pracovat systematicky a nikdy nedovol, aby tě tvá nemoc připravila o radost ze života. Hit nebo jakákoliv jiná nemoc ti přináší informaci, zjištění, omezí tě v běžném životě, přináší množství tělesných, duševních a emočních těžkostí. Ovlivní nejen tebe, ale celé tvé okolí, rodinu, společenský život, sport, koníčky a další. Nemoc nebo hit vyvolá nespočet otázek o tom, co a proč se to stalo. A zda k rozvoji nepřispěl tvůj životní styl, vztah nebo samozřejmě tvá strava a hlava. Histaminová intolerance. Co je to histamin? Je vysokoaktivním aminem, který ovlivňuje cévy, který se formuje v těle z aminokyseliny histidinu. Je hromaděn v žírných buňkách, které jsou rozmístěny v tkáních po celém organismu. Během imunitní reakce odstartuje histamin řetězec událostí, které v zásadě zapříčiní rozšíření cév, což poté vede k různým symptomům. Hladina histaminu v těle se může zvyšovat mimo jiné také jeho příjmem z potravy, na kterou jsme navyklí. Někdy je skutečně velmi těžké a obtížné orientovat se a vědět, co kdy a proč jíst, nebo jak pokračovat v tom dobrém, zdravém stravování. Mnoho lidí přivede jakákoliv nemoc, nejenom histaminová intolerance. Přehodnocení toho, co jedí, jak žijí a jak to mohou zlepšit. Bingo! A kdy než právě teď? Správně zvolená strava z hlediska velikosti porce, jejího složení, zajistí nejen zlepšení života po všech stránkách, ale připraví tě i na boj proti symptomům, proti dalším nemocem, kdy u některých lidí může změna stravování vymístit problémy úplně. Mám to praxí ověřeno a nejenom já, ale určitě i mnoho odborníků mi dá za pravdu. Jedná se však o dlouhodobou spolupráci, o změnu kompletního a komplexního životního stylu. Nevíš si rady? Kontaktuj nějakého odborníka a specialistu. Sama se zabývám výživovým poradenstvím a najdeš mě na mých webových stránkách www.hitzdraví.cz. Pro člověka s akutními problémy není snadné představit si chvíle, kdy byl schopen kvalitního a plnohodnotného života, zcela bez bolesti a strachu. Mluvím opravdu ze svých vlastních zkušeností. Bolest, nemoc, strach, beznaděj ovládají a řídí náš život. Kolikrát jsem musela zrušit nějakou schůzku, aktivitu s rodinou, s mými dětmi, nebo i pracovní schůzky, výlety, společenské události, jako je večeře, sport, to se nedá popsat, to se musí skutečně zažít. Nedovol, aby ti hit řídila tvůj život, aby ohrožovala postavení a ničila tvůj rodinný a osobní životní styl. Hit vždy byla a je pro mě obrovskou výzvou. Přestože na poli medicíny je stále rovnice o mnoha neznámých, jsem osobně přesvědčena, že člověk dokáže i tuto, ale i jinou nemoc zvládnout a překonat. Nicméně i zde a vždy za každých okolností doporučuji konzultovat svůj zdravotní stav s lékařem, protože neexistuje nic, co by mohlo plnohodnotně nahrazovat komunikaci s ním. Příznaky a symptomy, jaké jsou? Pro tu správnou diagnostiku musí lékař, ale ve finále to budeš jenom ty, aby si znala a věděla vše o tvých potížích a potom to následně konzultovala s odborníky. Jediným řešením je dělat si o jednotlivých symptomech záznamy, frekvence, intenzita problémů. To může přispět k identifikaci a nalezení možného spouštěče tvých nemocí.
Ten spouštěč může být od alergenu, antigenu, chybného vzorce tvého chování nebo chemie, nevhodného stravování, třeba i vlivem prostředí, ve kterém žiješ, léky, které užíváš, stres, který tě dennodenně ovládá, ať už jsou to nějaké další emoce, třeba blokace, prožitky, pláč, smutek, dětství, které si prožila v nějakém traumatu. Poruchy spánku, fyzická námaha, změny tlaku nebo také třeba i sluneční svit a ostré světlo, výkyvy, hormonální změny, kouření, alkohol, nějaká bakterie, která může být ve tvém těle, skryté záněty a nebo nějaký chronický akutní zánět, který právě teď probíhá. Může to být i nedostatek živin, deficit vitaminů, minerálů, poruchy příjmy potravy a mohla bych tady být ještě možná hodinu, než bych všechno vyjmenovala. Kdo chce, hledá způsob. A kdo nechce, hledá si ten svůj důvod, proč něco nejde. Pokud ti něco nejde, najdi si svého odborníka a konzultuj s ním veškeré možné alternativy.